Jsme ve dvoraně Městského divadla Brno. Za mnou je ulice Lidická. Městské divadlo Brno, scéna zaměřená jednak na činoherní a jednak na muzikálovou tvorbu. Divadlo leží takřka v centru města a parkování není snadné. Ideální je zaparkovat v parkovacím prostoru pod Janáčkovým divadlem a trasu dojít pěšky. Je možné i zajet autem k zadnímu traktu divadla. Po vysednutí musí ale řidič s autem odjet a může je zaparkovat v ulici Jarošova. Pokud pojedete MHD, je ideální a nejjednodušší výstup na zastávce Moravské náměstí. Cesta je snadná a v divadle jste za několik minut. Do budovy činoherní scény vcházíte přímo z ulice Lidické. Pokladna divadla je otevřena hodinu před začátkem představení. Pro vaši jistotu je nejlepší vstupenky zakupovat přes online prodej. Předtím se ale spojte s pokladnou divadla, aby vám poradila, která místa jsou pro vozíčkáře určena. Veškeré zázemí pro diváka činohry je v přízemí divadla. Toalety najdete naproti šatnám. Při cestě do hlediště vás čeká vyšší sklon. Místa k sezení jsou vedle spodních řad sedadel a je z nich dobrý výhled do hlediště. O přestávce se nezapomeňte občerstvit v divadelním bufetu pod fotogalerií herců Městského divadla. Občerstvení si můžete pohodlně objednat před začátkem představení. Bude předem připraveno v prostorách bufetu. Na hudební scénu divadla se z ulice Lidické dostanete průjezdem přes dvorní trakt. K samotnému vchodu do divadla mírně stoupáte. Cesta po pravé straně schodiště je snazší. Prostory divadla jsou velkorysé a velice snadno se zde pohybujete. Pokud se potřebujete dostat do spodní části divadla, třeba k šatnám, na konci foaje od vstupu z ulice Lidické je situován výtah. Pokud přijedete do divadla z Jarošovy ulice, výtah je přímo u vstupu do divadla. Po příjezdu do divadla vás automaticky osloví uvaděčky. Nemusíte tedy zajíždět výtahem až do přízemí k šatnám. Pracovník divadla vám kabáty uloží a po představení vyzvedne. Po celou dobu návštěvy se tedy pohybujete jen v prvním patře. V pokladně můžete zakoupit lístky na obě dvě scény divadla. Před nákupem online se spojte s pokladnou či komerčním oddělením, divadlo má pro vozíčkáře speciální místa a je třeba vědět, která můžete zakoupit. Bezbariérové toalety nejen v patře, ale i v přízemí divadla. Vozíčkářská místa najdete v patře u vchodu D a E. Nezapomeňte při nákupu vstupenek o tato místa požádat, aby pro vás byla připravena. Městské divadlo Brno má svoje nezastupitelné postavení na brněnské kulturní scéně. Jste uprostřed hry. A
Takže drž pist a sedni si zpátky na prdel. Charakteristická představení, ale i samotný prostor, kde se divadlo nachází, vás vždy příjemně naladí.